Strana 7, cvičení 4. Přerušte si video, přečtěte si zadání a pokuste se samostatně vyřešit tyto příklady. Až to budete mít hotové, tak video opět puste a porovnáme si řešení. Dejte se do práce. Já si myslím, že už to máte hotové a jdeme kontrolovat. Tak já to spočítám všechno. Tohle je písemné sčítání ze spoda nahoru říkám plus. 9 plus 7 rovná se 16, 6 napíšu, jedničku přečtu. 1 plus 5 rovná se 6 plus 1 7. 7 plus 3 rovná se 10, 0 napíšu, jedničku přičtu, 1 plus 9, 10 plus 8, 18, osmičku napíšu, jednu přičtu, 1 plus 2 rovná se 3, plus 9 rovná se 12, přičtu jedničku, 1 plus 4 rovná se 5. Písemné odčítání ze spoda nahoru a říkám, a kolik chybí do 6 a kolik chybí do 2. Do 2 nejde. Takže 6 a kolik chybí do 12. A 6, ano. Jedničku vrátím. 9 a kolik chybí do 1 nejde, takže do 11. 2 zase vrátím. 5 a kolik chybí do 8. 3. 7 a kolik chybí do 3 nejde do 13. Ano, to se rovná 6. Vracím. 10 a kolik chybí do 4 nejde do 14. 4 a vrátím jedničku, jedna a kolik chybí do pěti? Čtyři. Tak tady je také výsledek a tohle to je zajímavý příklad. Věděli jste si s tím rady? Takže tady to je sčítání, čili když modré číslo a trojku dám dohromady, mám tady sedm. Takže tady bude čtyřka. 4 plus 3 rovná se 7. Tady je to normální, 4 plus 2 rovná se 6. A tohle musí dát dohromady pětku, takže čtyři a jedna. A tady není nic. Tak zkontrolujeme řešení. Tak první příklad. 528 076, výborně. Druhý příklad 446 326, výborně. A jak jsme to tady doplnili? Tady čtyřku, šestku, čtyřku, výborně. Tak, jdeme na další stránku. Tady jsou doplňovací příklady a pozor, tady je odčítání, takže si zase přerušte video a zkuste to samostatně, a za chvíli se znovu sejdeme. Tak doplněno, tak jdeme na to společně. Odčítání. Tenhle ten první sloupeček je normální. 5 a kolik chybí do 6, 1. Ale tady, od kterého čísla do jedničky chybí 1? No samozřejmě od 0. Tady normálně odčítám 2 a kolik chybí do 8, 6. Které číslo a kolik chybí do 9, 3? Takže 6, 6, a kolik chybí do 9, 3. No a tady 0, a kolik chybí do 8, 8. Sčítání. No, tohle a tohle číslo dá dohromady 6. Tak pozor, tady už je sedmička, to je větší. To znamená, že tady ten součet bude větší než 10, čili tohle bude 16, takže 9 a 7. 7 rovná se 16. Tady musím jedničku připočíst. 1, 4, sem patří 5. A zase, které číslo plus tohle číslo dává 6. Tohle musí být větší než 10, protože tohle je osmička. Osmička nemůže s žádným číslem dát dohromady šestku. Takže 16, a to už vypadá lépe, protože 8 plus 8 rovná se 16. Nezapomenu tady jedničku připočíst takže 1 a plus 6, 7, plus 3, 10 a teďka 0 a jedničku připočteme a vyjde mě tady ta šestka, 1, 4, 6, výborně. Tak a tady zase očítání to a kolik chybí do 6 rovná se 7. Takže tohle nemůže být do 6, ale do 16. A to by bylo 9 a kolik chybí do 16, 7. Počili jsme si, vracíme. 1 plus 2, 3 a do 7 chybí 4. A zase tohle a kolik chybí do 5, 2, 3. A do pěti chybí dvě, jedna, a do dvou chybí jedna. Tak, zkontrolujeme s řešením z učebnice. Doplnili jsme správně. Teďka prostřední příklad. 839, 60 Taky jsme doplnili správně. A tenhle ten příklad jsme doplnili také správně. Takže jestli ještě vy máte správně doplněno, no tak je to úplně fantastické.